teď děláš? Já krávu posím. Já to posím. Jestli pak, když na mě čekáš, kdo mě posím dál? A vím, že je Jak to je, prečo sú veci zajedná.
Přát Hit Rádio Vysočina všechno nejlepší. Tak to prostě nerozumíte, že? Takže prosím vás, tak to bylo, já jsem to dostal pokutu, já jsem za to rád, protože už vím, že tak věci se nedělám. Patáze. Thank you.
našich hostesek a paní ředitelky Kristýny Mostarlové přivážíme narozeninový dort. Byly spouknuty a jdeme v tuhletu chvíli nakrojit první patro. 3, 2, 1, teď. Pověste ho, že plínej, a tak trochu čo pro druh.